Nazdar lidi, opět vás zdraví QR3 u dalšího dílu Zaklínače. A my pokračujeme tam, kde jsme skončili, tedy u porážení bestie. Přeskočím dialogy, které jsme viděli už minule. Přeskočím i z cutscény a tentokrát se pustíme rovnou do boje. Abyste mi radili jak na to. A já doufám, že se mi to povede co nejrychleji. Říkali jste, tady na ty pitomce použít rychlej bojový styl a na bestii silnej. A někdo mi tam radil, ať používám znamení, že se mi může povíst, jí srazit a zabít na jednu ránu, ale zatím to na to nevypadá. Ale jo, takhle by to mohlo fungovat teoreticky, kdybych... Ale ne. Počkat, já se podívám do inventáře a zkusím, jestli jsem to minule trapil levým tlačítkem myši. Snižuje toxicitu, ne. Nebo vykrytí útoku. Tak jsem se napil. Ale stejně, teďkonc bych si rád nechal regenerovat teda HPčka. Nechte mě bejt. Hele, Abigail to za chvilku spadne, ne? Jo, vyléčila mě, nice. Já si teďkonc vezmu rychlej. Ne, já jsem si chtěl vzít rychlej bojový styl. Ne tady ten, protože jsou tady asi psy. Au, ne. Nech mě bejt, bestie, prosím. Hele, už je skoro mrtvá. Ono mi to vyjde na první pokus. Jo, Abigail spadla na zem. Yes, lidi, yes. Povedlo se. Nice and awesome. Abigail. Vstání. Dobrý, takže Abigail vstala. Proč vidím black screen? Co to bylo? Pomohl si té děvce a to byla tvoje poslední chyba. Po boji s bestií jsi unavený a my tvé trápení skončíme. Chcípni, ty zasraný mutante. Jste všichni tak hodný. Na vás mám sil víc než dost. Zdišku, vem ho vidlema! Lol. Dobře, tak ještě tyjo, se tady popereme tady s těma borcema. Ale to jsem nechtěl. Já si pletu ty bojový styly normálně. Jo, já tady všechny pozabijem, ne? Když ta vesnice tady všechny celá chcípne. Co to je? Tak, pojď velebníčku, ty jsi mě taky docela dost naštval za celou dobu. Tak. Měl bych prohledat tělo sval... jasný. No vida. To máme za sebou tohle. Nice. Hele, velebníček, 250 orénů. Díky. Hele, příběhový předmět Glade. Nice. Máme Glade, takže už se dostaneme do Vizimy. Tak co, Abigail, co mi řekneš? Díky. Nebýt tebe, asi bych dopadla zle. To asi ono. Jen volím menší zlo. Rád jsem pomohl. Díky. S Bohem. Měj se. Měj se, směj se. Jasný, musím zajít do hospody za šenit. 120 orénů, asi tady přijdu na takových peněz, u nich 100. Hele, bestie, schválně. Co u ní bude? Ne, ostatky, no to je jedno. Hele, stopa podsvětí. Speciální substance. Beru. Ektoplazma, jasný. Jo, aha, to jsem proloutil bestie. Já jsem myslel, že by z ní mohlo vypadnout něco epic. To je jedno. Sekeru nechci. Kladivo taky asi ne. Ty jo, těch ostatků, dobře, beru všechno. No, i když ty psy těch... Teda ty psy těch hlav. Ty hlavy těch psů nechám asi bejt. Protože už mám stejně plný inventář. Ale ty ingredience si vezmu. Proti těm nejsem. Zub. Proč ne, už podle mě ty psy ani potkávat nebudeme, když jsem zabil bestie a vlastně úplně všechny tady v té vesnici, taková tyjo vražda nebo obrovská. Úplně všichni umřeli. To je strašný. Krom teda normálních lidí, pokud neuhořili a nezabila je ta bestie předtím. Jo, a vy jste taky dopadli dobře. No nic, teďkonc se teda vydáme do hospody a máme za sebou boj s bestií, který nakonec ani tak těžký nebyl, jak jsem si myslel.
Jenom jsem prostě předtím nevěděl, jak na to. Je tam ještě lovčí? Je. Ho, ten to přežil. Tak ten byl v pohodě, že jo. Nejsem proti, aby to přežil. Já jsem tam viděl vzáru červený ghoul. Aha, dobře, tak si porazíme ghoula, proč ne? Nazár. Tak na něj. O tak. Nebraň se tomu ghoule, po tobě už teď. Dobře. Takovej fatality útok, tyjo. Šup. Krev ghoula, nice. Tak a doufám, že teda v hospodě ta šaní bude a že je v pořádku, protože víme, je to naše kámoška, nerad bych, aby se jí něco stalo. A taky jsem dostal novou úroveň, takže si můžu rozdělit talenty. Okej. Okay. Tak už jsme tady. Ani to nebolelo. Vesnická hospoda, se to asi mění toto, ten obrázek je podle toho, jaká je noční doba, to se mi líbí. Teda noční doba, denní doba. Nazdar, šani. Geralte, jsi celý a zdravý? Ne. Měla jsem takový strach. Nic mi není. Řeknu ti všechno cestou. Půjdeme do Vizimy. Tahle vesnice už mě omrzela. Mě taky. Doufám, že se tudy nebudu muset vracet. Je to neuvěřitelné, kolik skurvy synů se na jednom místě sešlo. Víš, Geralte, časy jsou zlé. Válka a mor. I tak. Víš, kde se vzala bestie? Ne. To oni ji stvořili, i když nevědomě svými zločiny. Myslím, že i mocný čaroděj by s tím měl problémy. A ona stačí lidská nenávist, podlost, chtivost a pýcha. To je jako nějaká pohádka. V každé pohádce je... Nebo jako hra. Pohody. Pojď, půjdeme. Super, takže šení jde s náma a my... Počkej, abych si mohl tady rozdělit talenty. Co, když už, tak už. Ne, tak ne, tak ne. OK. Když ne, tak ne. Jak jsem do ní strčil, ne? Prostě pšt, vypadni. Tak, jdeme do Vizimy. Konečně se dostaneme někam mimo tuhle oblast. A já vím, no, že jsem se měl ještě sejít tam s tou frajerkou u mlýna, ale... No, když tam teď jdu, ona je noc, že jo, tak by tam mohla teoreticky bejt. A mám sebou šani, tak jako proč ne, že jo. Počkej, já se jenom podívám, jo, mám jít sem, jasný, mlýnská brána a jasný, to je hned u mlýna, takže... No, vezmu to třeba tudy. Doufám, že jdu správně, radši se ještě podívám, jo. No, mohl jsem to vzít tudy, nebo tudy, já to vezmu tudy. Se mi zdá rychlejší tahle cesta. Lovčí, nevím, jestli tě ještě někdy uvidím, ale měj se. to bylo něco. Já si to pro jistotu uložím teda. Tady. Tak, jenom tak pro jistotu, kdyby náhodou. Tady musím jít, předpokládám. Ano. Ještě si to pamatuju. Tady všude ty mrtvoly, ne, tyjo? Co tam je vzadu? Jsou ptáci a dýně, aha. Jsem, tyjo, vůbec nevěděl. Vypadalo divně, jsem myslel, že tam leží hromada mrtvol. Tady fakt úplně všichni v tom městě umřeli, to je strašný. Jsem použil nechtěně to. Jsi za mnou, šani? Kde je? Nějaká pomalá, ne, frajerka. Pohni kostrou. Na tebe nehodlám čekat. No ale očividně už se žádný pejskové nespawnujou. To znamená, že bestie je opravdu na dobro pryč. To se nám aspoň něco povedlo. Jo, jo, to byl ale epický boj. To musím říct, že se mi to líbilo. Byl to první boss takovej, no, jsem si uvědomil. Náš první větší boss v Zaklínačově, jestli tohle byl první, tak nechci vědět, co mě čeká dál. No jo, je krásná noc. Teďka musím asi přejít, jo, a tamhle dolů potom, jasný, ještě si to pamatuju. Kde jsi?
Ona je fakt pomalá, to je děs a hrůza. No, asi můžu takhle minimálně přibližovat a oddalovat kameru. Nice. No já doufám, že to ta frajerka ale přežila. Protože jestli tam nebude. O, sad face. Ale, co je? Za touhle branou leží Vizima. A za tebou je utopenec. Doufám, že už se sem nikdy nevrátíme. Já taky. Bestie je mrtvá. Salamandři taky. A vesničani taky. Ha, všichni. Velmi směšné. Mám glejt, Mikul nás pustí, pojďme. Pojďme. Ještě ne, ještě nejdu k Samikulem. Jdu do mlýna. Protože tam se mám s někým sejít. Doufám teda, že to fakt přežila, protože to by byla škoda. No, zamčeno. A nikde tady není. Se nedá nic dělat, no. Takže jdeme rovnou do mlýna. Jinačí možnost teďkonc není. Nazdar, Mikule. No. Mám glejt, musím do Vizmy. Kde můžu dostat glejt? Máte v okolí nějaké problémy? Našel jsem podivné trpané. Mám glejt, musím do Vizmy. Já chtěl říct, že je mi to líto. Omlouvám se, zaklínači. Omluv se, Ilse. Co? To nepochopil, ale tady je jedno. Asi jak na mě minule vyjel, co? Je tu ten zaklínač, ten, o kterém jsem vám povídal. No po mně, ne? Co pak to tu máme, Mikule? To je ten muž? Ano, pane, zaklínač, špinavá zrůda. Ježíši Kriste. Ten rouhač a podvodník, správně? To on se ptal, jak se dá dostat do města, a pak přišel s tím, glejetem řádu. Jestli on je rytířem řádu, pak já jsem Ada. Skurvy syni. To si děláte legraci, ne? Co to dělá ten zaklínač? To bylo co? Kdybych je porazil všechny úplně... Zabil jsem bestie, ježišmarja, pár voja... Ježiši Kriste, já budu ve vězení, ne teď. Zaklínači, takhle se vzdát. Když už jsme vyvraždili všechny, kapitola druhá! Jej! Tak to celkem vyšlo. Hej, pusťte mě odsud, jsem nevinej. Ty 2 kila fistechu byly jen pro moje osobní použití. 2 kila. Hej, ty tam. Aspoň sem pojď. Nechci tu bejt s těma od politiky. Politika je prohnilá. Jsem poctivej zloděj, pusťte mě ven. Drž hubu, vám práci. Šemko, ovládej se. Nezvi tak. Ten zloděj mě otravuje. Zloděj, jasně, já jsem tu s těma politickýma. Řek jsem, zavři hubu. Přestaň řvát, než ti tu tvou zasranou feťáckou hubu rozmáčím. Pěkný, kurva pěkný. Zaklínáš se zabít. Máš nějaký problém, Bílku? Chceš si zatancovat, Vědmáku? No tak, zvedni ty ruce trochu. Ježíši Kriste. Šemko, otevři celu. Bojíš se? Seš měkej. No tak, Bílku, ukaž se. Odpal. Co to kurva? Tak chceš bojovat nebo ne? Magistře, pohni se, seš volnej. Magistře? Okej. Okay. Jaká ironie. Naše cesty se znovu střetly. Tak blízko a přesto tak daleko. No. Děláte chybu. Ten muž je vrah. Nechápeš ani základní principy, které hýbou světem. Jsi geneticky upravený vrah, co nemá v moderní společnosti co dělat. Ale tím se budeme zabývat až příště. Zbohe. No jo, měj se. Taky jsem tě rád viděl. Už se nemůžu dočkat. A jako co já tady v tom vězení? Otevřít.
otevřít. Otevřít, Damčeno, ku podivu. Hele, elfí trestanec. Hello. Zítra je můj velký den. Fakt? Co ty tu děláš, elfe? Těším se z posledních okamžiků života, nebo se o to aspoň snažím. Zítra mě mají pověsit. Chtěl bych tě o něco požádat. Povídej. Nezahrál by si se mnou kostky? Všemkom je nechal. Strašně rád hraju. Jestli nemáš vlastní kostky, půjčím ti svoje. Zahrajem, ne? OK, proč ne? Získáš předně, jasný. Jako to mi se brali všechny předně z inventáře. Já ani nemám moc peněz, teda. No. Ber počáteční sázku, vyber... dáme si to, takhle jenom. A házet. Házet. Jo, aha, tady. Jsem to asi zapomněl. Tak, co mi padlo? Mám jeden pár. A on má taky, ale větší. A je takový noob. Chci zvýšit sázku. Přijmout sázku. Takže, já si nechám ten pár a rozhodím tady ty. Třeba mi padne. Prosím, ne, jmenuji, proč mám takovou smůj. Jeden, tři, čtyři, pět. Potřeboval bych dvojku, ale to mi asi nepadne, co, když bych hodil jednou kostkou. Prohrál si bank. Dvě. Házíš tlačítko. Dobře, jak si dáme ještě. Co mi to padlo? Tři jedničky. LOL. Yes. Co padne jemu? Jeden pár, dva páry má. Co, vyhrávám nebo ne? Já teď nevím, jestli jsou dva páry víc než to. Nebo má jenom dvě jedničky. Ne, dva páry. Jasný. Přijmout sázku, dáme víc. A já rozhodím tady ty, proč bych si házel s jedničkama, když je tam mám takhle hezky po třech. Yes, čtvrtá. Nice and awesome. No, to ti nevyšlo. Vyhrál jsem. Další kolo. To mělo být to poslední. Jo. Házím. Tak co mi padne? Šup něco dobrýho. 5-5-5, yes! Nemáš na mě, kamaráde. Co ti padne? Dvě jedničky, jinak nic. Dáme víc. Vyhrál jsem, nice! Vyhrál jsem 9 korun, což je úplně awesome. Král je dnes laskavý. Udělí milost tomu, kdo zabije kuroliška ve stokách. Tak to jdu na to. Žádné půl království a princeznu k tomu. Jak vidno, sršíš vtipem, zaklínači. Dávej si bacha, politický vtipy tě přivedou jen do problémů. Ne, ne. Zabiju tu stůru. Příliš pozdě. Máme už jiného dobrovolníka. Jsem lepší kandidát. Tamhle ten chlápek zastvrdí, že ho porazí holýma rukama. To by zvládl taky. Tenhle hromotluk. Spravedlnost je slepá, před ní jsou si všichni rovni. Chceš svobodu? Tak oni bojují. Ten, kdo vyhraje, pak stane tváří v tvář kuroliškovi. No problem. Žádný problém. Ha, ty jsem to řekl, že jo. Tak pojď. Musím se odkazit, tak pojď. Tak pojď, dám ti potlamně, umlátím tu ještěrku a jsem na svobodě. Dobře, začneme. Tomu věříš, jo? Au, hej. Šup, do něj. No, ten padne jak nic. Teď mi nic neubral, je. Jo, fakt? Ale pro koho, že jo? Jau, hej, to bolí. Jo, jo, na pěstní soubory, já jsem machr. Já už jsem trénoval. A na. A máš to. Silák, jo. Co jsem potom já, když on je silák? Já jsem zaklínač, jo. No jo. Tak to bylo jednoduchý. Ty parchante. Bez těch čárů márů bys mě neporazil. Keci. Zachránil jsem ti život. S kuroliškem není žádná legrace. Nějak chytrej, ne? Příště dostaneš nakládačku ty? Jo. Nějak machruješ, ne? Promluv si s Vincentem. Fakt? Ty jsi si bojoval, takže nevím, proč to tě má co svrbět. Gratuluju.
Vyhrál si právo bojovat s tou bestií. Yes. Jsem na sebe hrdý. Tak chceš tu bestii zabít, nebo tu budeš jen tak stát? Potřebuji zbraň. Zvláštní, zrovna nedávno jsme jeden zaklínačský meč zabavili. Nebyl můj? Do toho ti nic není. Šemko, přines ten stříbrný meč. Stříbrný meč? Ten, co jsme našli u Talara? Jo, idiote. Můžu si ho vzít? Šemko ti ho dá. Zbytek výzbroje dostaneš potom. OK, to je super. Fajn. Za hlavu té stvůry zaplatím zvlášť. Snad jo. OK. Mám si spromluvit s překupníkem a zjistit. Jasný. Mám zajít za Talarem a zeptat se ho na stříbrný meč. OK, ale lidi, blíží se konec dílu, já bych řekl, že je to takový ten správný čas, kdy ukončí díl. Přece jenom zabili jsme bestii, zjistili jsme, jak se dostat z vězení a teď víme, co nás čeká dál. Vlastně jsme už ve druhé kapitole, což je úplně paráda. Takže já se dnes s vámi budu těšit na další díl a mějte se lidi. Čau.